Dobrý den, moje jméno je Karel Gargulák a se mnou ve studiu je Václav Korbel. Oba dva jsme průvodci dnešním instruktážním videem. To video rámuje šetření, které bylo realizováno s názvem Vytvoření souboru nástrojů určených ke zjišťování potřeb v regionálním školství, které zadalo Ministerstvo školství mládeže a tělovýchovy. To, co je klíčové, je, že samotné šetření vzniklo za účelem podpory vlastně implementace strategických dokumentů národní vzdělávací politiky, jako je strategie 2023, národní dlouhodobý záměr, či krajské dlouhodobé záměry, či právě krajské akční plány. Cíle toho instruktážního videa jsou dva. Nejprve bychom vás chtěli seznámit s tematickými okruhy samotného šetření a následně vás kolega Václav Korbel seznámí právě s nástrojem prolížení a analýzou dat z toho šetření pro úroveň či stupně mateřských škol, základních škol a středních škol. Pokud se podíváme na ten samotný na ty samotné okruhy šetření, ten nejprve okruh je věnován překážkám, které souvisí se vzděláváním pedagogických pracovníků, přičemž okruhy nebo otázky ze šetření se věnovaly tématům, jaké překážky v samotném souvislosti se vzděláváním pedagogických pracovníků vaše škola často naráží. A zde uvádíme nějaké možnosti příklady odpovědí, které jsou právě zobrazené nebo jsou uvedené v tom našem datovém zdroji a v té samotné prohlížece dat jako je například nezájem pedagogických pracovníků, nedostatečné přenášení poznatků do praxe, nedostatek finančních zdrojů a jiné. Dále se otázky věnují tím, jestli je na vaší škole nebo na školách, které reportovaly své odpovědi, podporován rozvoj začínajících učitelů, například formu mentoringu uvádějících učitelů. Další okruh je, zdali by školy samotné uvítaly vlastně existenci kariérního řádu. A ta poslední otázka, která míří v tomto tazíkovém šetření, tak se zabývá vlastně tím, jak předávat know-how a výstupy ze strany MŠMT ve vztahu k právě dalšímu vzdělávání pedagogických pracovníků. Přičem se ty odpovědi zaměřují například na tematické semináře, online školení, webináře, newslettery a další. Následuje tematický okruh číslo 2, který se věnuje velmi širokému tématu komplexní rozvoj dětí, žáků a studentů. Přičem se zde ptáme vlastně na aspekty související s komplexním rozvojem žáka, dítěte či studenta, které se podle ředitelů škol, respektive škol samotných, daří vlastně na těch školách úspěšně realizovat a naopak se nedaří realizovat. A ty okruhy těch témat zahrnují mnohé široké oblasti, jako je například osobnostní výchova, schopnost učit se, rozvoj klíčových kompetencí, mezilidské vztahy a další a další témata. Potom se zaměřujeme v tomto tom tematickém okruhu i na, nebo se zaměřuje na položky, které limitují komplexní rozvoj dětí žáků, studentů ve škole, přičemž zde ty limity opět zahrnují velké šíři témat, jako je například materiální vybavení, vliv rodiny, nízkou motivaci dětí, kompetence učitelů a tak dále. Poslední tematický okruh se věnuje rovným příležitostem dětí a žáků, tedy oblíbenému tématu nerovností, kdy se vlastně zaměřujeme na to, jak dochází nějaké zacílené podpoře sociálně znevýhodněných dětí a žáků. Ty příklady odpovědí míří na úhradu například školních obědů, pomůcek, školních akcí, zájmového vzdělávání či technického vybavení. A nyní už předávám slovo kolegovi Václavu Korbelovi. Dobrý den, moje jméno je Václav Korbel a v tomhle instrukčním videu je mým úkolem vám ukázat, jak pracovat s projížděčkou která se jmenuje Datapak. Tady adresa www.datapack.cz. a tady v tom úvodním videu bych vám chtěl ukázat, jak s tímhletím analytickým nástrojem pracovat. Není to už o tom, jak interpretovat data, tomu se budou věnovat následující videa. E, takže vlastně tady úvodní stránka vám ukazuje e, možnosti, můžete začít prázdnou analýzou nebo si vybrat z nějakého přepřipraveného vzoru, ale my budeme chtít začít e, prázdnou analýzou, abychom se vlastně mohli zaměřit na data s šetřením MŠMT. E, vlevo je celý takový panel, kde se vlastně jako vybírají data a, a má to další možnosti a já to budu chtít ilustrovat na dvou příkladech. Tady vlastně e, v sekci ukazatele jsou všechny všechny typy ukazatelů, které prohlížečka dat má, kde vlastně od jsou různé, různé, indikátory vzdělávací úspěšnosti, neúspěšnosti a dalších znaků školy, které jsou vlastně primárně z, dat MŠMT, při, případně České školní inspekce, pak jsou data o sociálních podmínkách a tady, když si jdeme ještě níž, tak jsou vlastně čtyři oblasti z šetření Mezi, mezi vlastně školami, o kterých mluvil kolega Karel Kargulák. První je oblast DVPP, potom jsou dvě, nebo vlastně tři oblasti komplexního rozvoje žáka, a, a potom je komplexní rozvoj žáka, ale tedy ta oblast nevýhodnění. Já to vlastně budu ilustrovat na dvou příkladech, a tím prvním bych se chtěl podívat tady na příklad, jestli školy se domnívají, že se jim daří, daří rozvíjet potenciál každého žáka. Takže já se tady vlastně kliknu na tu proměnou, můžu si tady zvolit ještě, jaký stupeň školy to je, já nechám základní škola, mohl bych to změnit na materská škola nebo střední škola a, a potvrdím výběr. Objeví se mi mapa, to je vlastně základní typ zobrazení, který, který máme a ta základní granularita, to je vlastně tady výběr, je ORP. Mě zajímá, jak si, jak, jaké jsou rozdíly na úrovni kraje, takže si se tady můžu překliknout. A vlastně vidím, ta barevná škála mi ukazuje, jaký, uh, jaké jsou rozdíly mezi kraji, kde vlastně vidím podíl škol, které se vlastně domnívají v tom, v tom šetření, že se jim daří rozvíjet žák. Když se tady na to najedu, tak vidím, že se, uh, ve středočeském kraji uh, si to, uh, si to myslí 70% škol, na Vysočině to je 79% škol. Tady mám uh, další typy vizualizací, že kromě mapy si můžu zobrazit korelační graf, tabulku a pruho, pruhový graf. Já to teďka budu chtít ilustrovat na pruhovém grafu, kde vlastně se mi zobrazí ten stejný údaj akorát vlastně v, v, pruhovém grafu a budu si to chtít doplnit o něco dalšího. Takže já si tady zase přidám si další ukazatel a Sjedu si tady na vzdělávací úspěch a budu to chtít se podívat, jak to, jak to vlastně vypadá, když, když si to dám do, do nějakého jako porovnání se vzdělávací úspěšností. Vzdělávací úspěšnost je index, který uh, tady vlastně ukazuje nebo dává dohromady uh, dva indikátory, a to je, jestli se daří dětem v jednotné pře, přijímací zkoušce a jaký podíl dětí se hlásí na maturitní obory. Je to vlastně z toho vypočítaný index a tady se vlastně jako uh, ukážu na hodnoty indexu a, a vlastně zobrazí se, mi, zobrazí se mi ty dva ukazatele vedle sebe. Vlastně vidím, že v jednom v levém sloupci vidím, vidím, jak se jim daří rozvíjet potenciál žáka a v druhém vidím závací vlastně úspěšnost, kde jsem si říkal, by mě zajímalo, jestli se to vlastně nějakým způsobem podobá. Tady ten graf ukazuje, že se to úplně, úplně nepodobá nebo že to spolu úplně nějak jako už se nesouvisí, ale to je vlastně není cílem, já se chci hlavně podívat na to, jak, jak s tím pracovat. Tak co mě, co mě tady, tady to vlastně umožňuje? Já to mám srovnáno podle, podle toho, jak se daří školám rozvíjet potenciál každého žáka, ale kdybych si to chtěl srovnat podle vzdělávací úspěšnosti, tak si to vlastně tady můžu jednoduše překliknout. A teďka mám několik možností, co s tím ještě dělat. Chtěl bych s tím pracovat nějak dál a udělat si z toho třeba vlastní vizualizaci, tak mi ten nástroj umožňuje si data stáhnout já se kliknu na stáhnout data a můžu si tady vybrat, v jakém formátu chci, aby se ty data zobrazily. Zobraz, vstáhnu se ve formátu k Excelu, vlastně Excel X a když si to rozkliknu, tak se mi zobrazí hned k Excel, kde, kde mám data vlastně z, těch, z té proměné. Tady vlastně vidět v horním řádku, že, že mám že mám ten podíl kterým se daří rozvíjet potenciál. A vedle toho mám i vlastně průměr za celou Českou republiku. Takže mám vlastně dva sloupce za, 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 za ten ukazatel a to stejné bych měl i pro vzdělávací úspěšnost. A můžu si s tím vlastně pracovat dál, jak, jak se mi hodí. Druhá možnost, co můžu udělat, že já bych chtěl rovnou využít tady tu vizualizaci, protože se mi líbí, chtěl bych si ji vložit do vlastního dokumentu a tak bych si ji chtěl stáhnout třeba nelíbí se mi úplně to, jak, se, jak je nazvaná, protože ten, ten název se vlastně generuje automaticky, ale co, co já můžu udělat, že si můžu, můžu změnit název, můžu si to přepsat jako souvislost rozvoje potenciálu každého žáka a vzdělávací úspěšnosti. A enter. Uloží se mi vlastně tady ten můj upravený nadpis a můžu si to dát rovnou stáhnout jako obrázek. Já se ho v nižším rozlišení, aby to netrvalo tak dlouho. Tak, stáhne se mi obrázek ve formě PNG a rovnou si to, uká, rovnou to můžu ukázat, že to vlastně vypadá přesně jak na webu. A rovnou si to můžu použít třeba ve svém, ve svém zase dokumentu. Poslední možnost je, že kdybych to chtěl třeba využít pro sdělení na webu, tak tady. Je hnedka odkaz, buď můžu, můžu použít jako, že si tam skupuju odkaz, který odkazuje sem, a případně si to můžu embedovat do, do, své, do své vlastní webové stránky, kde stačí použít jenom ten kód a, a vložit to do, do, do kódu toho, té webové stránky a můžu to, můžu to vlastně využít hned. Tak to byl jeden příklad a teďka vlastně zkusíme ještě, ještě jeden, kde, kde budu ilustrovat další možnosti, co ta prožička dát umožňuje a zkusím si to na jiné proměné, tedy vlastně na, dejme tomu, slabých stránkách. Ne, pardon, zkusím, zkusím limity. A tady bude proměná podíškou, které se domnívají, že rozvoj žáka je limitován nedostatečnou kapacitou školních psychologů a speciálních pedagogů. Zase se nechám základní školy a zobrazí se mi tady pruhový graf, akorát teďka vlastně už to mám, mám to, mám to i Uh, upravené na, na, úroveň kraju, tak mě teďka bude zajímat trošku něco jiného, bude mě zajímat, jak se to liší mezi jednotlivými ORP, mezi obcemi s rozšířenou uh, působností. A vzhledem tomu, že se dívám a tady vlastně i mám, mám titulek, který, který neodpovídá teďka té vizualizaci, ale můžu zrušit editaci a vrátit automaticky generovaný titulek. Tak a mám tady vlastně ten název původní proměné a vidím, jak se to, jak se to liší mezi jednotlivými a, a obci, obcemi s rozšířenou působností. Znamená tomu, že se jedná o limity s nedostatečnou kapacitou školních psychologů, speciálních pedagogů a dalších pozic, tak já se můžu podívat, jak to, jak to vlastně souvisí s tím, co, co víme z výkazů, protože tahle data vlastně pro žička taky, um, taky, nabízí, je to ve, v sekci personální zajištění, a máme podíly škol, které nemají psychologa nebo speciálního pedagoga. Tak vedle sebe se mi zobrazí dvě mapy, které ukazují vlastně jako e, podíl škol, kde je to limitace, to je ta, to je ta levá mapa a ta pravá podíl škol, kde není psycholog nebo speciální pedagog. Mě zajímá vlastně, jestli ty odpovědi na úrovni obce, obcí s rozšířenou působností souvisí, tak já si můžu tady rozkliknout korelační graf a vidím, vidím za prvé, jak je to na ose X mám školy bez psychologa nebo speciální pedagoga a na ose Y mám, mám názory škol a tady vidím mezi tím tu souvislost, kde ta čára mi ukazuje vlastně nějakou regresní přímku těch jednotlivých bodů a vidím, že čím vyšší je podíl škol bez psychologa nebo speciálního pedagoga v tom ORPčku, tak tam zároveň více škol uvádí, že pro ně limita, že, že vlastně jako je limitovan rozvoj žáka nedostatečnou kapacitu školních psychologů a speciálních pedagogů další dalších pozic. Takže vlastně vidím, že ty odpovědi se ško ve školách souvisí s tím, co vidíme v datech, a, a, což by se dalo jako interpretovat, že, a, že, opravdu jako i ty postoje ředitelů odpovídají realitě. Co já můžu zase udělat, tak řekněme, že mě nezajímá ta souvislost ve všech ORP, všech ORP, ale chci se podívat pouze na některé kraje. Takže já si tady dám filtr, zapnu si filtr a můžu si vyfiltrovat jenom některé kraje. Můžu si vyfiltrovat tady očkrtnu vše a dejme tomu, že mě zajímá pouze situace v Karlovarském, Plzeňském a Ústeckém kraji. Takže si potvrdím výběr. A to hezké je, že mi vlastně to vyfiltruje všechna ORP pro tady ty tři kraje. A vidím zase tady tu souvislost, která je, která je zase pozitivní, že čím víc škol nemá psychologa nebo speciální pedagoga, tak tam i, i víc škol nebo ředitelé ško, více škol uvádí, že, že je to pro ně nějaká, nějaká limitace pro rozvoj všech žáků. Kdybych zase chtěl, tak si tady můžu upravit titulek, můžu si stáhnout data, můžu to sdílet, můžu si to zobrazit třeba jako tabulku, můžu si to zobrazit zase jako buď mapu nebo pudhový graf a, a všechny ty moje předešlé výběry mi zůstávají stejné, takže si s tím můžu hrát stejně mezi různými typy grafů a, a ten výběr mi, mi, zůstává. Kdybych chtěl, kdybych chtěl něco nového, tak si buď zvolím novou analýzu, anebo pokračuju dál v tom výběru, můžu si třeba k tomu přidat až čtyři různé proměnné. kdyby mě k tomu zajímala souvislost, nebo jak to vypadá s chudobou, takže s nějakými sociálními podmínkami, tak si to tady zase můžu, můžu zvolit a, a pokračuju dál. Tohle jsou vlastně všechny ty základní možnosti, které prohlížečka nabízí. Já doufám, že to instruktážní video pro vás bude užitečné, abyste s tím dokázali pracovat, případně se můžete i na nás obracet, buď jako prostřednictvím do projektu PKP, nebo i napřímo Václav Korbel, Karol a my vám s tím rádi pomůžeme.